Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je, jak jistě víte, podle našeho programu, pan docent Radim Valenčík, a to jako náhrada toho pořadu zrušeného kvůli mému onemocnění. Takže ještě jednou Radim Valenčík a já ho tady vítám. Pane docente, přeji dobrý večer a věřím, že si budeme pěkně povídat. Dobrý večer vám a všem. Doufám, že vám ten dobrý večer nepokazí. Já doufám, že ne a věřím, že ne. V první řadě by mě zajímal váš názor, pane docente, protože vím, že jste se o to hodně zajímal. Ta aféra s tím v podstatě nezákonným odvoláním děkana Ševčíka z funkce děkana. Hodně se lidi teďka ptají, že se to nikde v mainstreamu nedozvěděli, jestli už to šlo, došlo tak daleko, že ho vyhodili z celé fakulty a zamezili mu výuku, anebo jestli ho vyhodili jenom z toho děkanátu nebo z té funkce děkana a může učit na té vysoké škole dál. To jako lidi se nikde nedočetli a proto se ptají. Tak jednak mě se ta událost poměrně týká blízko, protože jsou řadu let ve vědecké radě této fakulty a člen komise pro obhajoby doktorských prací. Účastním se obhajob řady prací a některé práce tam dokonce vedu. Na fakultě je normální situace, u nás ještě nepanuje úplné bezzákoní, nebo jak bych to řekl, protože to odvolání se týkalo jenom funkce děkana z práce, by těžko mohl být propuštěn zatím, aspoň dokud vládní koalice nepřijala zákon o umožnění vyhodit člověka z práce bez udání důvodu, zatím ještě přece jenom zákony platí. Takže docent Ševčík tam působí nadále jako zdatný pedagog, organizátor. Fakulta považuje odvolání za neúplně v souladu se zákonem, za odvolání, které ke kterému se nemůže připojit v tom smyslu, že by třeba se snažila zvolit nového děkana, protože by se sama dopustila podle jejího názoru právního nezákonného jednání, protože to hrozí dost velkými finančními postihy, případně i trestními. Takže já chápu členy fakulty, že se nechcou do této špinavé hry, podle mě je to špinavá hra, namočit, protože by to mohlo stát, ty, kteří se jí účastní, a může jí to stát, i dost velké finanční prostředky, případně i trestní řízení. Ten důvod pro odvolání absolutně žádný nebyl, podle mého názoru také. A nezávidím současnému rektorovi, který se dostal do velmi obtížné situace. Jenom taková věc, kterou veřejnost možná neví, ta fakulta je po všech parametrech jedna z nejúspěšnějších. V současné bankovní radě jsou třeba dva absolventi této fakulty a bankovní rada to je opravdu ekonomická elita. Tam se nedostane ten, kdo by neuměl. A nejméně dva členové, možná jich je více, ale co takhle si vzpomínám na kolegy, kteří tam působí, tak byli členy bankovní rady, čili ta fakulta vždycky zásobovala a zásobuje naši nejprestižnější ekonomickou instituci. Možná ještě taková drobná perlička, jak je svět plný nahodilosti, tak jsem měl příležitost být u malé a následně potom s odstupem času u velké obhajoby doktoranda Kozáka, to je jméno, které nemá s tím nechválně známým nic společného, v Česku je to poměrně časté jméno, který napsal práci o byrokracii na vysokých školách. Ta práce byla už při malé obhajobě na velmi dobré úrovni a u velké obhajoby prošla 6.0, je veřejně přístupná, vřele doporučuji se s ní seznámit, byla začata dávno, dávno před kauzou Ševčík a byla to práce do značné míry prorocká, protože mapovala, jak se zvyšuje byrokratická zátěž na univerzitách a jak bývá často i zneužívána. Takže to potud, co vím k této kauze, já si myslím, že fakulta bude fungovat efektivně dál a že to právní řešení může přinést lecjaké překvapení. Já jsem se na to ptal samozřejmě s odůvodněním, protože já jsem se dočetl,
v mainstreamu, že současná pětidemolice už začala projednávat ve svých řadách změnu zákoníku práce s tím, že by se mělo z těch paragrafů výjmout právě odůvodnění výpovědi. To znamená, že by mohly být podávány výpovědi ze zaměstnání z obou stran, samozřejmě, jak to vždycky formulují, z obou stran bez udání důvodů, což zatím podle současných zákonných norem nejde. Tak proto jsem se ptal, jestli náhodou už na tohle to oni nehrajou, protože to oni mají 108, oni si můžou udělat, co chtějí, takže já jsem přesvědčen, že i tuto novelu zákona přijmou. Bylo by to velká novinka, když říkáme, že směřujeme na západ, není to úplně přesné tvrzení a vždycky protestují, chtějí nám vnutit cestu do euroatlantické části Evropské unie, která selhala tato část. Podle mě budoucnost je v budoucnosti toho středounijního prostoru, který je mnohem lépe připraven na tu zátěž, která nás čeká v podobě různých turbulencí. Ale když už bychom směřovali na západ, tak toto je směřování někam spíš na východ, vyhazovat z práce bez udání důvodu. A já bych to řekl ještě jinak. A dokonce si myslím, že nebudu tak daleko od věci, přestože to bude vypadat hodně drsně. Já si myslím, že jsme v přímém přenosu svědky toho, jak se bez vojenského puče, naopak na základě svobodných voleb nebo relativně, protože rozhodnutí ústavního soudu o možnosti tvorby koalic a jednostranná role médií a styl všechno proti Babišovi a podobně bych mohl pokračovat, tak se postupně vláda, která vzešla ze svobodných voleb bez učemění v chuntu. Ona se začíná chovat opravdu jako chunta. A to je v tradicích České republiky, Masarykovského Československa, s našimi zkušenostmi, kdy jsme bojovali proti diskriminaci za Rakouska, Uherska, tak to je nesmírně smutné. Je to pravda, protože jedním znakem chunty jako takové je pohrdání právem, ohýbání si práva ve svůj prospěch bez ohledu na to, jestli to je nebo není v normě. A to přesně se tady děje. Já to vidím už i teď. Oni se blíží, kvapem se blíží eurovolby a pan Rakušan vydá, že jejich obliba klesá, tak se vydal na takovou sólovou dráhu bez ohledu a kašle na nějaké koaliční smlouvy. A dokonce tady začíná hovořit i proti vlastnímu premiérovi. A tak se ptám, pane docente, ta jeho, jak tam dělá, sám přiznává cenzuru, protože on ty své debaty nazval bez cenzury. Jo, takže on sám tu cenzuru přiznává. Nezní to podle vás znak jakési předběžné demolice té pětikoalice? Tak to je jenom takový začátek. Ale ono to bude patrně probíhat ještě jinak. Ta vláda už je tak zprofanovaná a už začíná docházet nebo dochází k tomu, že ona ztrácí důvěru i mezi těmi, kteří jsou vlastně na ní napojeni. A v takové situaci se uvažuje o tom, jak ji nahradit. A teď se nabídne po eurovolbách velmi dobrá příležitost. Uvidíme, možná, že se mýlím. Člověk nevidí do té křišťálové koule, ale cítím to ve vzduchu, že bude snaha v těch eurovolbách vyprofilovat některé osoby mimo tuto koalici, nebo jenom nepřímostní spojené, které budou vydávány za odborníky, přestože jsou to ve skutečnosti podvodníci, a bude snaha z nich udělat zachránce národa, jmenovat nějakou vládu po odchodu této vlády, protože ta, jakmile se jí řekne odejděte z těch pozic, kterými je ta vláda ovládaná, tak nebudou vzdorovat a můžou tady jmenovat po eurovolbách
vládu, která bude mít za úkol rozjet, která bude mít za úkol jakoby se tvářit jako zachránci národa a nahradit tady tuhle zkrachovanou vládu, přestože bude složena pod stejnou taktovkou a patrně ještě z větších darebáků. Ono to k tomu spěje. Já jsem si dneska přečetl na Novinkách rozhovor velký s hejtmanem Jihočeského kraje Kubou. Ani v jednom, on už rozjel kampaň jakousi, ale on ani jednou nepoužil spojení s ODS, ani jednou tam nepoužil spojení koalice, pěti koalice tedy, ani Spolu, ani Pirátostan. A když se ho ta redaktorka, nebo redaktor, teď nejsem jistý, ptali, tak on říkal, že on je přeci natolik spojen s ODS, to je jeho jméno, že to bude jako automatický, ale v tom rozhovoru ji nespomenul ani jednou. Ptám se vás, pane docente, není to ona náznak té změny bez přímého jakoby napojení na partajnické vedení, ale v podstatě je to jenom kamufláž stejné strany. Jenom bych připomněl, že on byl předsedou ODS. Ano, ano, ano. A byl také jedním z těch, co dostali z těch trafikantů, že jo. Ale to prostě musí dojít každému, že tato vláda, to je jenom otázka času, co s ostudou odejde. Dneska už je potřeba si klást otázku, jakým způsobem bude vystřídána, kdo a jak ji vystřídá a jak zabránit tomu, abychom se znova nechali podvést, teda já se podvést nenechám, ale aby to došlo co nejvíce lidem a nepřipustili to, co se už stalo, aby vytěžili ze svých zkušeností. Pane docente, víte, co já mám strach? Když tak sleduju ten mainstream, tu politickou situaci, tak se do popředí dostává velmi často a velmi, řekl bych, sofistikovaně kandidátka do Evropského parlamentu paní Nerudová, neúspěšná kandidátka na prezidentku. Není to právě ona, kdo je popřipravována a veřejnost je připravována těmito kroky na to, kdo by měl vystřídat pana premiéra Fialu a udělat okolo sebe, jak jste vy správně řekl, takovou pseudo záchranou vládu České republiky. Není ta osoba právě ona? No, já to nebudu komentovat, protože na ní mám dost vyhraněný názor, nejen ze své hlavy, ale mezi mými spolužáky na střední škole. A nedávno jsme se s nimi zase setkali v jiném sklípku. Tak jsou lidé, kteří pracovali na Zemědělské univerzitě do velmi nedávna a i přes ně jsem si potvrdil řadu informací. Ve skutečnosti to bylo ještě horší, než to připustila média. Takže já se k tomuto nebudu vyjadřovat, spíš ani nebudu naznačovat, spíš tomu jenom dodám toto. O Svobodném rádiu se říká, že má velmi dobrý instinkt. Myslím si, že to potvrdil i tady tímto typem. Ale nebudu ani naznačovat. Dobře, děkuji. Máme tady před evropskými volbami. A jako obvykle se vyrojilo spousta zájemců o evropský parlament. Kromě tradičních partají, které tam už mají své zastoupení, včetně tedy SPD, tak se objevily další a další jména a k mému překvapení to jsou jména, která dříve tvrdila, že nebudou dělat politiku, nepůjdou do politiky, chtějí sbírat lidi, povzbudit a vzbudit, probudit. Najednou se objevilo, že hodlá kandidovat do Evropského parlamentu nejen pan Jindřich Reichl, předseda strany PRO, ale už se ozval i pan Vrábel dokonce, že chce kandidovat do Evropského parlamentu. Paní Konečná udělala společnost Stačilo, aby to nebylo jenom jako KSČ, a tam se dokonce objevili lidé, kteří odešli od Reichla, paní Hrédová a další, pan doktor Nielsen.
Jak vy vidíte tyhle ty snahy těchto lidí, kteří podle mého názoru nemají vůbec žádnou šanci? Proč oni tohleto dělají? O co jim vlastně jde? O zviditelnění se anebo o snahu získat koryto? No, já bych to formuloval takto. Je to, z jejich strany je to legální i legitimní, od toho konec konců svobodné volby jsou. Za druhé, za celou tu dobu, co jsem měl možnost sbírat zkušenosti z vývoje po listopadu, kdy rozhodovali skutečně svobodné volby, kdy to nebylo tak, že se volila jednotná kandidátka Národní fronty, tak jsem udělal zkušenost, že až mě to překvapilo, kolik lidí si myslí, že může být zvoleno, přitom šanci na zvolení nemá. A oni si to upřímně mysleli, že tu šanci mají, že jsou ti praví. Pokud se týká pana Reichla, tak jemu poprvé výzkumy do velkých voleb přisoudili více než 5%, což je poměrně dobrý úspěch pro něj, a on těžko může vypustit eurovolby, musí ukázat, že ta strana v těch eurovolbách je schopna bodovat, a to je těžká volba. Samozřejmě, že jeho neúspěch v těch eurovolbách osobní by nebyl pro něj příjemný z hlediska těch velkých voleb, a na druhé straně, když by nasadil nějakého outsidera, tak by také to nebylo to, jeho chápu, on musí, jo, a můžeme si myslet o něm cokoliv, tak jinou šanci nemá. U některých těch stran, které tu šanci mají podstatně menší, tak teď bychom je mohli jmenovat, vy jste některé řekl, nemyslím tím KSČM, respektive Stačilo, tam ta šance je poměrně velká, už protože Kateřina Konečná kandiduje z pozice poslance Evropského parlamentu, to je vždycky značná výhoda, tak to bude ubírat hlasy těm stranám, které mají téměř jistotu, že se tam dostanou. Myslím, že ne úplně poprvé, ale nejvíce od začátku vzniku SPD je volení SPD s určitým způsobem sázka na jistotu. Jednak ona bude minimálně dva poslance mít, já bych byl rád, kdyby měla tři, a jednak to složení těch poslanců je určitou zárukou toho, že se budou rvát za Českou republiku, i když jsou třeba i trošku odlišní. Já jsem měl pochybnosti o jednom z těch, kteří se do evropského kandidáta dostali v předcházejících volbách, ale myslím, že tentokrát je to mnohem lépe složené portfolio. Ta Stačilo, tažmo tedy KSČM a její spojenci, má také značnou šanci. Rozhodně se ukáže, jak se posiluje pozice Babišova ANO, přes kterou se dostala do parlamentu třeba i Jourová, to je také potřeba říct, ale přece jenom Babišova vláda nebyla taková systematická pohroma a takové tažení proti českým národním zájmům, jako je to v současné době. Takže ten, kdo bude volit do Evropského parlamentu, tak to může mít jednoduché, může to mít i složité. Já tam doporučuji jednu věc. Když v rodině mají společný názor, který by chtěl změnu, a nemůžou se dohodnout úplně jednoznačně na tom, koho podpořit, tak ať podle toho, jaké dávají komu preference, tak nahází papírky, vytáhnou si a zavážou se, že budou volit podle toho, co jim vyšlo. Ať volí prostě určité portfolio stran, které určí nějakým na základě společného setkání. Je to mnohem čistší. Jo? Dejme tomu, já dám příklad, kdybych s manželkou volil, jestli budu volit SPD nebo ANO, uvádím to jako hypoteticky. A tak bychom si řekli, že jeden bude volit, a manželka měla stejný názor, tak bychom řekli, tak jo, a kdo si vytáhne.
ANO, tak půjde volit ANO, a kdo si vytáhne SPD, půjde volit SPD, a máme po rodinném konfliktu, že jo, nemusí ten konflikt nastat. Takže takhle je možné to řešit, hlavně aby ta účast těch, co chtějí změnu v těch eurovolbách, byla co největší, aby občané nepodceňovali eurovolby, protože za prvé to je výrazný signál pro to, kam půjde naše společnost, a za druhé není pravda, že by ten, kdo se stane členem europarlamentu, tak nebyl schopen nic ovlivnit. On není schopen, samozřejmě ta situace v tom europarlamentu je otřesná, ale z pozice poslance v europarlamentu on má mnohem silnější pozici při prezentování svých názorů. Také pan David to skvěle využíval třeba. Má možnost podstatným způsobem ovlivnit to zrání veřejného mínění u nás, dozrávání veřejného mínění, a o to dneska jde. Pořád, teď jsme ještě pořád ve stádiu přípravy na to, abychom kvalifikovaně provedli tu změnu, o kterou půjde, abychom ji provedli s dostatečnou převahou ve svobodných volbách, a aby ta změna odstartovala koncepční řešení těch problémů, které bude nejvyšší čas řešit. Já jenom připomenu ještě jednu takovou zajímavou věc. My jsme se vlastně od té doby neviděli. Jednou z nejvýznamnějších událostí podle mě, kterou určitým způsobem zachytila i média, dokonce jak jsem si všiml, tak na Novinkách zachytila i mě v pozadí za panem prezidentem Zemanem s červenou šálou, jak mám nataženou nohu, já jsem musel odejít z lavice v té jednací síni ve sněmovní 1. Pro mě tak šíleně bolela noha, že jsem nemohl využít toho, že jsem seděl vedle paní Obermajerové, se kterou jsem si moc hezky popovídal, je to velmi příjemná paní, a musel jsem se jí omluvit a opustit jí a jít si sednout tam. Mám na mysli tu akci, kterou pořádala SPD k budoucnosti České republiky a na kterou byl pozván i pan prezident Zeman, který tam dorazil, přesně tedy dojel na vozíku. Ta akce byla mimořádně zdařilá, jednak protože se tam sešlo, bylo to naplněno, včetně té galerky vzadu, což odhadu, že mohlo být až 200 lidí. Bylo to obsazeno špičkovými odborníky, kteří všichni vystoupili skvělým způsobem. Vystoupení pana prezidenta Zemana bylo skvělé, o to cennější, že ho uvedl, a myslím si, že velmi korektně a velmi dobře pan místopředseda Karel Havlíček, místopředseda parlamentu, na úvod promluvil předseda SPD Okamura. Ta akce byla skutečně po všech stránkách zdařila, ale já bych tam vypíchl jeden moment, když vystupoval Miloš Zeman, který to vzal z takového zajímavého filozofického pohledu, vyšel z našeho světově nejznámějšího, dalo by se říct, prognostika a šéfa týmu nesmírně silného ve své době tehdy, a jeho knížky Civilizace na rozcestí, která se stala světovým bestsellerem, vydaná v roce 65 nebo 66, tak ho lehce zkritizoval, že se tomu Richtovi nepodařilo ty myšlenky dotáhnout do praxe, a když potom končil, tak, a to bylo nejsilnější, tak přirovnal současnou dobu k předlistopadové době. Chápeme, jo, jak to jsou od prezidenta emeritního, to jsou nesmírně silná slova, a končil tím, že by chtěl touto cestou sdělit veřejnosti svůj názor, a že skončí tudíž stejně jako končil, když mluvil na Letné, a totiž tím, že ze všeho nejdůležitější jsou teďka svobodné volby. To už ta média tak nezaznamenala, jinak přinesla poměrně podrobné zpravodajství, ale přímo ten silný závěr, za který on sklidil potlesk stoje, tak ten už tam sdělen nebyl. To považuji za jednu z nejvýznamnějších událostí, která se stala v poslední době.
Já bych jenom připomenul, že nejenom ex-prezident Miloš Zeman, o kterém je známo, že má velmi dobré vztahy s Tomiem Okamurou, ale i ex-prezident Václav Klaus, kdy si prohlásil, že jediná relevantní volitelná strana v současné době, a to nejen do Evropského parlamentu, ale i jsou u nás ve volbách, je SPD, což mě taky poměrně dost překvapilo. Co vy na to? Já si myslím, že to odpovídá jeho způsobu myšlení a nebylo to, že by se SPD podbízel, ale to je prostě jeho názor, natolik ho zase znám. Také je potřeba říct, že se daří určitým způsobem měnit SPD ve funkční tým, že se podařilo, každá strana, když vzniká, tak jsou tam ty prvky rivality, animozity a zásluhou určitých lidí, které osobně znám a jsou rád, že znám, se to SPD začíná měnit v poměrně funkční tým. No? Takže to je jedna taková poznámka. A snad ještě jedna věc, pokud jsme u Václava Klause, prezidenta Václava Klause, tak on napsal vynikající rozbor situace na Ukrajině, respektive vystoupil s ním v Davosu. Nevím, jestli se vám dostalo do ruky. Nedostalo. To bylo v době, kdy mi nebylo dobře, že jsem byl rád, že žiju. To je výborný rozbor. Celá ta myšlenka je, on se vyjadřuje velmi, velmi vyváženě, ale celá ta myšlenka je, že nelze vytrhávat události z jejiného kontextu a je potřeba vidět všechno to, jak se to postupně odehrávalo a zaznamenat si ty nejdůležitější prvky toho vývoje na Ukrajině. A velmi korektně to vyložil. Já se vrátím k eurovolbám. Tady panuje názor, jehož jsem zastáncem, že výsledky těch eurovoleb, pokud by opravdu pro tu pěti koalice dopadly katastrofálně, takže by tu jejich pevně ukotvenou židli koryt mohlo pořádně rozkývat. Jak vidíte vy osobně šance kandidátů té současné vládnoucí pěti koalice v evropských volbách? Já si myslím, že i přes snahu o manipulaci budou hodně nespokojeni s tím výsledkem. Patrně se jim nedostane ani takové podpory ze strany všech mainstreamových médií, protože ta už si také nebudou chtít špinit ruce, ale jak já říkám, to jsou nastrčené figurky, které mají nulovou cenu. Po nich ani pes neštěkne. A budou nahrazeny mnohem možná i nebezpečnější skvadrou, čili tady je potřeba promýšlet to, jak sjednotit to nejlepší, co náš národ má. To nejsou rozhodně ti, kteří se na politice chtějí přiživit. Já si myslím, že těch lidí, kteří jsou na tom velmi dobře z hlediska připravenosti hájit naše zájmy v těch oborech, které umí, kdy ta ekonomika a vůbec kultura a podobně není jenom o dění v parlamentu. Za normální vlády člověk má možnost hájit ty zájmy republiky v oblasti své profesní činnosti, tak by to mělo fungovat a ne, aby ta vláda působila proti profesním aktivitám. Takže těch lidí je hodně a že nenechají, aby ten národ byl zase oklamán nějakými manévry pod vodem za účastí mediálního mainstreamu. Já jsem v tomhle dost optimista. Teď je nejdůležitější lidem říkat, aby prostě nepodcenili ty eurovolby, protože když podcení, tak budou ty eurovolby zneužity proti změně, která bude muset přijít co nejdříve. Já uvedu ještě jeden konkrétní příklad. Vy víte, že já se nejvíc zabývám tím, že spolu s poměrně chytrými lidmi a naštěstí jich i přibývá, pěstujeme, jak já říkám, perspektivní, realistickou a přitažlivou vizi. Všechna ta tři slova jsou důležitá, protože časový horizont je do vyřešení problému, proto perspektivní. My neříkáme, že to je vize na 50 let, ale že musí vidět za horizont těch neřešených problémů. Realistická, že musí mít adresáta, že musí ukázat, jak se formuje a z koho se formuje ten subjekt, který se stane jím nositelem a ty změny prosadí. A
přitažlivá, že to prostě musí dávat člověku smysl, že to lidi musí žít a musí ho to bavit, tak pěstujeme tady tuto vizi a dostal jsem před pár dny, dneska jsem mu konečně odpověděl, protože jsem měl šílený frmol, navíc mě bolela ta noha, už se to lepší, tak mě napsal člověk, který dělal v hudební sféře, takovou studii, zdálo by se, že to je velmi okrajová oblast, kde nesmírně citlivě reflektuje to, jak byl devastován i ten, nazvíme to, průmysl hudby vážné i populární, který se sestává ze třech složek, od výroby hudebních nástrojů přes tu institucionální strukturu, která umožňuje organizovat akce, prosazovat se v zahraničí, až po teda ty výkonné složky přímo hudby od skladatelů až po zpěváky. To je, on tam uvádí, jak velké množství lidí to zaměstnávalo, jaký to mělo exportní efekt, jak to dělalo dobré jméno naší zemi a jak dneska je to odvětví devastováno. Ne, že by mělo podporu, ne, že by bylo využíváno ve prospěch třeba i výběru daní, ve prospěch posílení exportních možností, ve prospěch posílení našeho renomé, ale jako škodná, jako někdo, kdo tady by měl vyklidit ten prostor v naší zemi, brání tomu, aby se sem dostali ti praví, kteří nemají snad s tou myšlenkou čeství a nic společného, protože to je dneska potlačováno tak neuvěřitelnými způsoby. Prostě za Rakouska-Uherska jsme nebyli tak diskriminováni jako dneska. To je sice pravda, ale na druhou stranu, jak se díváte na to, když už jsme zabrousili do toho na tu kulturní scénu, tak já jsem nedávno četl takový velmi zajímavý příspěvek na internetu někde, kde tam písatelka psala, že ať hledá, jak hledá, tak dneska by v současné době, teda nemám na mysli hudbu, mám teďka na mysli film, divadlo, herce, že my jsme tady měli vždycky celou plejádu skvělých herců, a to už od dob dávno minulých až po nedávné doby, ale když se z těch mladých někoho vybrat, tak tam žádnou osobnost opravdu hereckou nevidí. A to je přesně ta krize kultury. A já bych řekl, že teďka znova říkám jako laik, je tady nedostatek invence, nedostatek osobností, nedostatek umění a dostávají se určité vybrané typy lidí stále dokola do všech těch smyslných seriálů a na opravdovou hodnotnou kulturní činnost tady jaksi místo není. Pamatujete se určitě, já jsem miloval divadelní pondělky. Dřív dávali přenosy z divadel. Přímé přenosy z normálního divadelního představení. Já jsem se na to vždycky těšil, protože tam byli herci, kterých si dodnes neskutečně vážím, a byl to koncert. To byl herecký koncert. Pane docente, znáte nějakého takového velikána v současné době? Já ne. Jo, já ho znám. Manželka mě vždycky říká jeho jméno. A to já považuji za velmi univerzálního a skvělého herce, který klidně může být pokračovatelem Hogoáze, Vosky a dejme tomu dalších mladších, to je ten, co hraje toho patologa v tom Poldovi. A konec konců i ten je skvělej, co tam hraje toho policajta, že jo. To, nevím, já na to ty seriály. To jsou dva kvalitní herci, byť jsou středního věku, to uznávám. Ale jsou i mladší, jako já mám třeba rád Hádka jako herce, jo, toho považuji za velmi, velmi dobrého herce. Pro některý už zase stárnou, že jo, když řekneme mladí, tak oni už taky už je to taková ta zase další generace. Já bych to nesrovnával. Já myslím, že pokud se týká herců, máme furt dobrou hereckou školu a že nemůžeme srovnávat Hugo Háze a Nového třeba s tou další generací, kterou byl Heger a z další generací, kterou byl Lipský a Voska, jo, takhle bychom mohli pokračovat.
Ono nakonec taky se mění trochu i ten vkus. Já myslím, že herce máme dobré. Pokud se týká filmu, je to horší. Já jsem dlouho neviděl dobře natočený náš film, ale zase je to tím, co se dostane do distribuce a co se dostane třeba i do televize. Viděl jste třeba film Slovenský invalida? Ne. Já se na to nedívám. Ten se dá stáhnout na Netflixu, určitě řada posluchačů ho bude mít. Stráví nádherný večer. Tam naprosto božsky hraje, já si taky zapomínám, jak se jmenuje, ten náš cigán, to je taky hezký náš cigán, ale on už nějak přirostl lidem u nás. On klidně by mohl dostat Oscara za vedlejší roli. Tam zahrál tak skvěle a celá řada pro nás neznámých slovenských herců tam v tom filmu zahrála neuvěřitelně. Je to taková černá komedie, ale hodně vypovídá o situaci tady. Doporučuji. Není to tak, že by se ti lidé nerodili, nebo že by třeba to naše školství v této oblasti, myslím univerzitní, nebylo kvalitní. Spíš je to o tom, že i film zejména, to je o penězích, to je, aby se našel producent, že jo. A dneska ten svět není v době, kdy Carlo Ponti sponzoroval film Hoří má panenko třeba, jo. Dneska se bude sponzorovat film Žižka, který je przněním dějin, a to ještě ten režisér se omlouvá za to, že ustál tlaku producenta, aby tam na straně husitů bojovali černoši, že tam byli aspoň teda homosexuálové. Jo? Tak to jsou ty perverzity, a to je to, jak se přenáší ty globální poměry do našich podmínek. Já myslím, že i v té kulturní sféře se tomu jakž takž bráníme. Pojďme zpátky k té politice, pane docente. Mě by zajímala vaše analýza. My jsme se dohodli, že tato vláda té pěti demolice se kymácí stále více a ty amplitudy jsou stále větší. Jenomže, jak to říkají Němci, dejme tomu, že ta vláda pokud by byly neúspěšné evropské volby, že by padla. Ale jak říkají Němci, unzweite. Co dál? No tak první bude pokus, no ne, to už se připravuje. To nepřipravuje jako to hnutí odporu, které je velmi roztříštěné a i vnitřně trpí určitými averzemi, ale to už se připravuje. Já jsem to řekl a konec konců jsme se na tom i zhodli a dokonce bychom mohli částečně i personálně predikovat, kdo se a vlastně pokračovat s jinými figurkami ve stejném duchu. A pokud se týká té skutečné změny, tak já si myslím, nebo my v rámci pěstování vize, protože eurovolby se blíží poměrně rychle, tak jsme připravili 10 bodů, takové desatero toho, co by každý, kdo bude v těch eurovolbách chtít být úspěšný, co by měl respektovat. A není to ani tak, jak to v určitou chvíli chápali někteří z toho našeho týmu, že by se měli zavázat. Ale měli by to vzít za své a pochopit, být s výhradami, protože nemůžeme nikomu nutit, aby přijímal určitý názor. Ale my jsme to formulovali 10 krátkými body a každý ten bod jsme podložili určitými materiály, které jsme zpracovali, a budu s tím jednat osobně, a už mám domluvena ta setkání s poměrně větším počtem lidí, kteří se budou angažovat v těch volbách, jak jako kandidáti, tak jako velmi významné osoby z týmu těch kandidátů do eurovoleb. A já uvedu jenom příklad. Hned první bod, aby bylo zřejmé, jak je to koncipováno. Já to budu citovat. Důraz na to, že každý se na nápravě může podílet, ale nejen tím, že volí, ale zapojením do konkrétních aktivit, a to konkrétně pojmenovaných a popsaných. Čili každý, kdo kandiduje, ať už je to ten kandidát,
a nebo je to jeho odborné zázemí, by mělo při kontaktu s voliči říkat, ne, toto vám slibujeme, ale my potřebujeme, abyste se zapojili do nápravy těch věcí tímto a tímto konkrétním způsobem, ověřitelným, aby to zapojení bylo efektivní. Tak to je třeba hned první bod. Já nebudu říkat všechny, kdo chce, tak je bez problému najde na našem blogu. A druhý ten bod je, že jde o pochopení širšího rámce změn, protože jinak v turbulentní domě zabloudíme. Čili pochopení toho, proč jsme se ocitli v osudovém úskalí, v jakém a o jakou změnu jde. A to by zase si každý měl ujasnit. A to, na toto by měl voličům odpovědět. A ne frázemi, ale pochopením. A pochopením toho, proč se to tak zatím neříkalo, proč ty programy byly sterilní. Takže toto je možné. My to jsme zveřejnili různými formami. Některá média nám alternativní v tom pomohla. A tady takto budeme participovat na volbách, aniž bychom říkali, koho volit. To bude záležet na tom, jak ty subjekty, které mohou představovat určitou šanci na změnu, se k tomu sami přihlásí. Je to v jejich zájmu. Ty, které se nepřihlásí, tak to je jejich problém. My máme poměrně malou mediální palební sílu, ale zase tak malá není. Tak to jste teďka říkal, co by se měli dělat kandidáti. Já jsem měl na mysli něco jiného. Kdyby padla vláda, kdyby premiér Fiala podal demisi, ať už z jakéhokoliv důvodu a padla vláda, tak podle současné legislativy by mohl jmenovat prezident úřednickou prezidentskou vládu. A řekli jsme si, že by to byla jenom druhá garnitura těhleté pětikolky. A z toho já mám strach. Na to jsem se ptal, jak se tomu bránit, protože já jsem přesvědčený, pane docente, o tom, že prezident Pavel, jejich prezident, by nevyhlásil předčasné volby, ale jmenoval by úřednickou vládu, která by dotáhla do konce ty zrůdnosti, které připravuje vláda tato. Ano, no ale potom je jasné, že je potřeba, pokud by to bylo zcela zjevně jenom zastírací manévr těch, kteří dosadili tuto vládu, tak by bylo potřeba ještě předtím, než by taková vláda vznikla, tak ji odhalit tady tuhletu hru a tím vytvořit mnohem lepší startovní podmínky pro ty další volby. To si myslím, že zvažují i ti, kteří budou tady designovat z pozice globální moci ten vývoj u nás. Zda teda nechat tuhle vládu doklepat, anebo se pokusit o ten manévr, který je svým způsobem riskantní a nahradit ju stejnýma darebákama s tím, že to veřejnost neprokoukne. Jo, to uvidíme. Tak jak se bude hra vyvíjet, na to musíme být připraveni, také musíme mít určité varianty. Pokud se týká, co dělat potom, tak za jednu z nejdůležitějších věcí, já se domnívám, a to bude i velmi důležité to jednání s těmi, kteří se těch voleb budou aktivně zúčastnit v pasivní roli, abych to objasnil, tu terminologii, že jo, člověk má aktivní a pasivní volební právo. Aktivní v tom, že může volit, a pasivní, což je mnohem aktivnější teda role, že se nechá zvolit. Tak teďka my s těmi, kteří budou hrát tu aktivní roli z hlediska toho pasivního volebního práva, tak a s tím bude nutné začít okamžitě po volbách, vrátit důvěru v penzijní systém. Tato Jurečková, ta Jurečková perverzita totiž nespočívá jenom v tom, že tady okrádá důchodce. On jim bere ty peníze, které oni tam dali do toho systému. Je to zlodějina. Ale to nejnebezpečnější, co je na tom a co ohrožuje vůbec stabilitu české měny, že on tím, že porušil pravidla, vyvolá nedůvěru v penzijní systém a aniž by ucpal díry, které v něm vznikly dříve nešťastným nastavením předčasných odchodů do důchodu, které tato koalice ještě zhoršila, jo, ty parametry toho penzijního systému.
tak tím, že udělal nedotažené valorizace, chce prodloužit paušální odchod do důchodu, tak podrývá důvěru v ten systém a do toho systému přichází méně peněz v reálné hodnotě, ne nominálně, pochopitelně, pro inflace, která dosáhla 30% po tý, co odstartovala, tak samozřejmě nominálně zvedla příjmy, ale reálně oni klesají. A tím se dostává ten systém do deficitu. Já jsem to nedávno v rozhovoru pro Parlamentní listy, asi před neděli, byl zveřejněn ze soboty na neděli jako půlnoční rozhovor, tak tam jsem to popsal a řekl jsem, že to, co ten Jurečka udělal, tak velmi připomíná situaci, kterou lze charakterizovat vtipem. Pitvou bylo zjištěno, že příčinou smrti byla pitva. Jo? To oni si stěžují, že ten systém je v krizi, ale tu krizi oni zavinili podřezáním toho systému. A první, co bude nutné udělat, ukázat, jak zajistit stabilitu toho systému, ale bude nutno ji posílit i uzavřením společenské smlouvy v podobě ústavního zákona, které udělá ty prostředky, které do něj byly odvedeny, nedotknutelnými, nesmí se okrást. Okrádejme lidi daněmi, ale to, co dám do systému penzijního pojištění, se musí v podobě výplat z penzijního systému s nějakým vnitřním přerozdělením solidárního typu a s vytvářením nějaké rezervy těm lidem vrátit. Není možné okrádat. Tady se říká, že mimo jiné, že to dělají a mnozí tomu věří, že to ti důchodci dělají proto, aby ti mladí měli na penze. To je taková sprostá lež založená na tom, že se počítá s naprostou nekvalifikovaností. Ten průběžný systém, tam se rozdělí to, co se vyplatí. A když se horší pravidla vyplácení, tak se okrádají ti mladí a ti na tom díky utrpení těch současných penzistů budou ještě hůř než ti penzisté. Jo, to utrpení penzistů se bude měnit ještě ve větší utrpení těch mladých na stáří. Toto by si měli ti mladí uvědomit. Ale oni už to, ti současní politici tvrdí, aspoň někteří už se nechali slyšet, aby ti dnešní třicátníci si mysleli na stará kolena, protože oni budou mít v průměru, odhadují, že ty pětikoaliční odborníci, že oni budou mít, až půjdou do důchodu, v průměru jenom 30% současných důchodů. No z toho se žít nedá. To je naprosto absurdní. Tady lze udržet náhradový poměr k mzdě za posledních 5 nebo 10 let. Se dá udržet na úrovni 45-50%, jako všude ve světě. Ano, to je všude ve světě. To je prostě lež, že to není možné. Ten systém lze udělat motivující a současně solidární, tak, aby fungoval, ať se bude dít cokoliv, dokonce i kdyby měna padla, kdyby byla měnová reforma, tak ten systém udrží tu svoji stabilitu, to je obrovská výhoda. Ti, co si myslí, že si musí našetřit do důchodu, tak teďka v nejbližších letech uvidí, jak je to ošidné, jak budou o ty úspory přicházet. Ano, to ano. Penzijní systém, když je dobře nastavený, tak představuje nejbezpečnější a nejstabilnější aktiva toho člověka, které mnozí z těch, co budou spoléhat na to, že si nahamounili, budou potřebovat. Je to vidět na té inflaci a v podstatě na to, co si člověk koupil za stovku před měsícem a teď. Jo. A to teprve začaly turbulence, ale tady je potřeba si uvědomit, že my jdeme do turbulencí jak na globálních finančních trzích, tak na našem finančním trhu, tak v ekonomické oblasti, ale i v oblasti sociální a politické a geopolitické. A ano. Na to se musíme připravit psychicky, ale i kvalifikačně. Musíme se umět orientovat v tom, do čeho jdeme. No, do čeho jsme vedeni. My tam nejdeme sami o sobě, nás tam spolu, ale zeptám se, v současné době se hodně hovoří o tom, že tato vládní pětikoalice by chtěla, hlavně o tom hovoří TOP 09, by chtěla do konce svého volebního období přijmout euro. Naštěstí se tomu brání zatím nejsilnější ODS, která je proti tomu, což vyvolalo turbulence mezi vládou, Piráti se rozčilují, TOPka se rozčiluje. Nicméně, pane docente, co byste řekl, že v současné situaci, kdy je evropské hospodářství v silné recesi, ať se nám to líbí nebo nelíbí, ale je,
tak přecházet na euro s povinností jít do toho eurovalu, to znamená s povinností vyplácet dluhy těm jiným státům v té eurozóně, například Řecku nebo Portugalsku, nebylo by to pro českou ekonomiku v podstatě, řekl bych, rána z milosti do vazu? Přijmutí eura teď? No, bylo by to rána pro úspory občanů, ale hlavně by jsme si tím vyrazili páku z ruky v té situaci, kdy bude nutné se těm turbulencím aktivně bránit. Já si ale myslím, že to je nereálné, že naštěstí to tato vláda není schopná stihnout a naštěstí to nezávisí jenom na ní. Další, já se teda taky domnívám, že my se zdaleka nesplňujeme maastrichtské podmínky a na přijetí eura, tak zaplať pámu, snad se tomu ubráníme. A druhá věc, která mě velmi zaujala, to se vás ptám jako ekonoma, my jsme podepsali, jak známo, paní Černochovou smlouvu se Spojenými státy na dodávku těch F-35. Oni nám je mají dodat, až my to úplně zaplatíme někdy za 10 let nebo za kolik, ale už v rozpočtu na příští rok nebo na letošní rok a další roky budeme muset Spojeným státům dopředu platit 15 miliard korun. Takže my jim v podstatě platíme výrobu těch letadel a pak ještě zaplatíme zisk. Jak hluboké finanční krizi Spojené státy jsou, všichni to mohli sledovat. Ano. Rostou náklady na obsluhu dolarů, které oni se snaží přenášet na ostatní, takže díky takovýmto operacím my už také máme dluhovou službu, se nám z 1% prodražuje na 5% a bude nás to teda hodně stát, ale Spojené státy drží dolar zuby nechty a ten dolar bude mít horší a horší, protože ta část světa, která odmítla brát z ničeho vyrobené peníze, které nemají žádnou hodnotu, tak ta se výrazně rozšířila. A ta důvěra v dolar globálně poklesla, tak Spojené státy se snaží získávat i touto v podstatě sprostým způsobem ty peníze od toho, kdo je tak blbej, když to řeknu. Nezapomeňme, co říkal nedávno zemřelý Henry Kissinger, já ho budu volně parafrázovat, že nepřátelé Spojených států to nemají, to budou mít těžké, ale být přítelem Spojených států, tedy lez mu do zadku Spojeným státům, je smrtelné. Jo, to je výrok Henry Kissingera, jehož autoritu určitě těžko kdo bude spochybňovat. Je to tak. Další věc, která ještě to stačíme probrat, která by mě zajímala z ekonomického hlediska. Ve Spojených státech v kongresu probíhají, protože ty jsou opravdu na tom finančně velmi špatně, tak probíhaly velmi vážné diskuze o tom, že se bude muset zastavit finanční pomoc Ukrajině, která jenom za dobu té války s Ruskem tak dostala od západního světa přes 2 biliony, teďka nevím, jestli dolarů nebo euro, nebo to, přes 2 biliony tam bylo řečeno. Takže by se měla zastavit. Na druhou stranu se ozval americký prezident Biden, že to nepřipadá v úvahu, protože přece je z toho živý americký vojensko-průmyslový komplex. Takže mně to připadá, že se ta válka na té Ukrajině bude uměle prodlužovat co nejdéle právě kvůli tomu výdělku nejenom amerického, ale vůbec těch západních průmyslově vojenských komplexů. Bez ohledu na ty tisíce mrtvých, kteří tam pokládají své životy naprosto zbytečně za úplně jiné zájmy cizí. No, to je asi v takové logice. Ty, Ukrajino, ty si nechej zlikvidovat celou jednu generaci mužské, částečně i ženské populace. Ty, Evropo, ty se finančně zhuntuj, abychom my, kteří jsme si zvykli žít z tištění nekrytého dolaru, kteří už neumíme nic pořádně vyrobit, kteří neumíme řešit své vlastní vnitřní problémy, abychom mohli přežít ještě o něco díl. To je logika současného světa.
My jsme se tady už také bavili o tom, že stále víc a víc, vy jste to říkal sám konečně před chvilkou, stále víc a víc států se odvrací od toho petrodolaru, toho zeleného bezcenného papíru a hlásí se k tomu, aby se zapojilo do té skupiny BRICS. Co říkáte na to, že velký, nedávný, ohromný a nejvěrnější přítel Spojených států, Saúdská Arábie, najednou přerušila ekonomické styky se Spojenými státy a začala navazovat ekonomické styky s Čínou, s Indií, s Ruskem, právě členy BRICSu, významnými členy. No tak oni si uvědomili, je potřeba říct, že v tom BRICSu to nejsou jako dokonalí státy s fungující demokracií, sociální politikou a parlamentním systémem. Jo? To jsou státy, které některé z nich jsou i dost problémové. Ale je spojuje jedna věc. Nechcou být závislí na tom, a až když se jim do ze Spojených států za to, že tam dováží produkty svoje, třeba i tu ropu v případě Saudské Arábie, dostane o nějaké dolary v podobě 0 a jedniček, které lze kdykoliv odstříhnout a mají nulovou hodnotu. Prostě ti šejci si zvykli na určitou úroveň života, na určitou dynamiku vlastní země, čili to není jenom tak, že by se chtěli mít pozlacený nebo zlatý záchody, ale chtějí budovat i tu zemi a nechtějí se odstříhnout od toho, co mají za ropu. Uspořeno v podobě určitých aktiv a vyhodnotili si tu situaci, že se ocitli pod naprostým diktátem a teď se snaží hledat alternativu tak, aby, jak se říká, diverzifikovali riziko, aby si svá aktiva rozložili do více košíků. Jo? To je naprosto logické. A ono tohle stačilo, tahle ta nevinná aktivita, to, aby si země a ti majetkové elity v těch zemích odkládali své peníze do jiného typu aktiv, než je dolar, od kterého jsou snadno, kdy veškeré vklady, které jsou v elektronické podobě, jsou během vteřiny zlikvidovány. Že? Tak v tu chvíli najednou se zjistilo, že král je nahý, že Spojené státy nejsou schopni generovat sami ekonomické zdroje. Oni si zvykli je generovat tímhle podvodem. A tenhle svět musel jednou skončit. Co mohu říct a co si myslím, že tak je, tam by ten kolaps Spojených států byl mnohem rychlejší, kdyby si ho přáli, ale oni i ti šejci nebo v té Brazílii nebo v té Číně nepřejí, protože těch aktiv dolarových mají tolik, že potřebují, aby aspoň část těch aktiv si udrželi. Takže se hraje taková velmi složitá hra. Na jedné straně se zúžil ten prostor pro vsakování inflace ze Spojených států do ostatních zemí. Ten se výrazně zúžil. Na druhé straně zase není snaha BRICSu položit dolar co nejdříve a za každou cenu. Ano, je to tak. Takže, vážení přátelé, dospěli jsme ke konci první hodinky našeho povídání s docentem Radimem Valenčíkem, zase velmi výživném povídání. No a vy můžete psát na pana docenta Valenčíka dotazy na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A pane docente, zůstaňte prosím připojený. Já jsem tam připravil nějaký pěkný písničky, takže ve čtvrt na 9 se budu těšit zase na slyšenou. Já se vždycky na ty dotazy těším, protože to je takové oživení a hlavně zpětná vazba, takže doufám, že jich bude co nejvíce a budou na tělo. A můžete i ve čtvrt na 9, už teď můžete psát, vážení posluchači, jako obvykle SMSky a ve čtvrt na 9 i přímo do vysílání volat. Takže ve čtvrt na 9 se budeme těšit na slyšenou. To zpíval Saper Vodička, jak jsem mu říkal, máme po přestávce a já znovu volám docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? No samozřejmě, vždy ve střehu. Jinak pokud se týká Vodičky, tak to byla, my jsme to měli na singlu v Oděse, jako jednu z věcí, která nás spojila s domovem. Já jsem zrovna tuhle písničku velmi rád poslouchal, protože mě se stýskalo po Československu, protože ta písnička je federální. Ano. A říkal jsem si vždycky, tak tohle už znám, tohle jsem prošel a tohle ještě budu muset projít a vlastně se mi to skoro všechno podařilo projít, když jsem teďka poslouchal všechna ta místa. Ale to je krásná písnička.
Mně se taky líbila vždycky a vodičku jsem měl rád už jenom kvůli toho, tomu jeho nádherně hlubokému hlasu. Tak, ale teď, pane docente, když jsme se tady, ještě než se dostaneme k našim posluchačům, tak tady mám jeden problém. Já už 10 let mám jako znělku Vltavu Bedřicha Smetany, která je zmodernizovaná skupinou Old Right Band, od který mám samozřejmě svolení ji používat. A já jsem se dočetl, že v podstatě, a teď poslouchejte dobře, Bedřich Smetana byl plagiátor, protože si vypůjčil melodie své úžasné symfonické básně Má vlast, melodii té Vltavy od někud jinud, a že nápadně, a teď poslouchejte dobře, nápadně připomíná izraelskou hymnu. Takže to psali dneska mainstreamová média, myslím, že Novinky. A já jsem si jenom tak říkal, Ježíši Kriste, teďka nevím, jestli to psal ženská nebo chlap, ale ten autor, co to napsal, tak ten je zřejmě trošičku zmatený. Kdy vznikl Izrael a kdy vznikla Má vlast, konkrétně Vltava? Co na to říkáte? To za prvé. Za druhý, já neznám, teda přiznám se, je to můj nedostatek, neznám izraelskou hymnu. Já taky ne. Ale nejsou si jisté, jestli kočka leze dírou, je izraelská hymna teda. No. Jo, tak to je původní melodie lidové písničky, ano, která ano. Mnohem později a také ještě dávno před vznikem Izraele zpívala se slovami kočka leze dírou, pes oknem, že? Ne, je to písnička ze středních Čech, pokud se nepletu tedy. No ne, to nemá smysl se vůbec tady s těmahle. Navíc ten český fenomén u vzniku státu Izrael byl velmi významný a sám Masaryk vznik toho státu podporoval, protože byl přesvědčen, že za normálních podmínek dojde k tomu, že Izraelci za to, že budou moc přicházet na toto území, se budou dělit s Palestinci o své know-how a že toto spojení udělá z této oblasti skvětající a civilizovanou oblast. Bylo by zajímavé potom zjistit, kdy došlo k narušení této představy. Já teď o tom píši v obecně teoretické rovině práci o pozičním investování. To je, když se mění ta spolupráce, když jeden nabízí investiční příležitosti, druhý má investiční prostředky a kdy společně dosáhnou toho, že ten vývoj postupuje kupředu zpravidla velmi rychle, tam, kde se to kdykoliv ve světě, v kterékoliv době podařilo. A tam, kde naopak dochází k diskriminaci jedné strany druhou, tak bohužel narůstají potom animozity a ten vývoj se stává nekontrolovatelným a konflikty obtížně řešitelným. Je to obrovská škoda, ale myslím si, že zase ta příčina není jenom ve vztahu Palestinců a Izraelců, což mnoho z těch Izraelců je třeba mých spolužáků z již zmiňované Oděsy, kde jsem poslouchal toho vodičku. A přesto, jak byla Oděsa krásná, tak jsem se vždycky těšil k nám domů. A spousta mých spolužáků byli fantastičtí lidé, tak tam odjela, protože ta možnost byla ještě za Brežněva. A to, k čemu tam došlo, je i pro mě obrovská tragédie. Ano, je. Navíc jsem se také dočetl, že tady pan Halík, paní Šabatová a další 80 nějakých takových osobností tam bylo uvedeno, i když u pana Halíka ta osobnost je spíše pejorativní význam, tak napsali, že nesouhlasí s proizraelskou politikou české vlády, protože nebere v potaz té genocidě, která se páchá na území Gazy. A já se ptám vás, pane docente, co vede ty lidi k tomu, že opomíjejí fakt prvního prapůvodce celé té tragédie mezi současné době mezi Izraelem a Palestinou. To nezačal Izrael přeci, to začala Palestina. Palestinští teroristi z Hamásu. No, zase
ten řetězec udalosti, ono to vždycky začíná nevinně a potom se to rozjede a má to určité ty... Když já jsem mluvil o těch svých spolužácích z Oděsy, oni se třeba dostali do velmi obtížné situace, protože v Izraeli je hrozně drahé bydlení. A přiznejme si, že z té Oděsy zase neodjížděli v balíku peněz. Většina se domnívala, že se přes Izrael dostane do Spojených států. Podařilo se to opravdu poměrně výjimečně. A podstatná část musela využívat zase toho, že byla na domech postavených na okupovaných územích v podstatě protiprávně. A to bylo taková zase diskriminace. A tam jak to začne, že jeden může, druhý ne a podobně, tak tam, když to není kompenzováno třeba silnou nějakou politikou státu ve prospěch těch, kteří jsou na tom hůř, tak tam to začíná přerůstat v konflikty. A to, jaký byl ten spouštěcí mechanismus tady, tak já nejsem opravdu na to odborník, ale bylo to pod tlakem určitých lobby, které působily proti tomu, aby z toho soužití Palestinců a Izraelců, respektive Židů z nejrůznějších částí světa, tak aby vznikl funkční stát, který by byl založen na etnickém a sociálním smíru. Bohužel k tomu nedošlo. Jo, to, současný Izrael není ten také úplně první Izrael, který se vyznačoval vzájemnou sounáležitostí a podobně. Ale tam došlo ještě předtím k jedné mnohem větší tragédii. Libanon byl přece ještě na začátku 70. let, na přelomu 60. 70. let, považován za Švýcarsko Blízkého východu. Ano, ano. To byla země, tam jsem se chtěl, jedna ze zemí, kde jsem chtěl jet, protože jednak je tam obrovské množství památek, jednak mě vždycky lákalo údolí Bika, lákalo mě vypít si tam v místních sklepích místní víno, jít od moře až do těch 4000 metrů, jo. A dneska je to nejvíce zdevastovaná země. Ano. A nebylo to generováno vnitřními podmínkami. A my budeme mít, jako Česká republika, hodně co dělat a budeme muset všechny ty zdraví síly v našem národě hodně mobilizovat, aby u nás nedošlo k té libanonizaci. Máte naprostou pravdu, já tvrdím od samého začátku, že nejsem na žádné straně, jsem na straně neskutečně nešťastných lidí, kteří tam žijí, umírají na obou stranách, stejně tak jako na té Ukrajině. Já jsem zkrátka proti válce, proto jsme taky my, podobní lidé, nazýváni pejorativně chcimírové. A já to beru jako pochválný, já se k tomu hlásím a já chci mír. Já taky chci mír, protože já jsem zažil situaci podobnou válce v srpnu u rozhlasu u Československé na Vinohradský. Já jsem tam byl v té době. Byl jsem tam kousek od toho, co tam zastřelili toho kluka. Vím, jak mi bylo, když nám lítali nad hlavou ty kulky z těch samopalů nebo kulometů. A mohu vám říct, že si vůbec neumím představit, že bych byl někde na frontě. Byl to strašný pocit. A proto jsem zásadně proti jakémukoliv zabíjení a válčení kvůli cizím zájmům, protože ti lidé mezi sebou vůbec nic nemají. Jo, takže já jsem proto, aby se všechno řešilo mírovou cestou a aby zbytečně neumírali lidi. Všude na světě. Já samozřejmě nejsou pacifista v tom smyslu, že bych řekl, ve všem musíme ustoupit. Ale a někdy si člověk nemá nechat, když to řeknu slušně, srát na hlavu. Jo? Musí se umět i bránit. Ale zbytečná válka, která je založena na nepravdě, která je účelově vypěstována jednou či druhou stranou, tak to je svinstvo. Je to svinstvo, přesně tak. Tak jdeme na otázky posluchačů. Zdravím oba skvělé pány. Chtěl bych se zeptat pana docenta, jestli má nyní smysl vložit peníze do penzijního fondu pro lidi kolem 60 let venku. 60 let věku, pardon. Děkuji, zdraví Míra z Moravy.
jako má se na mysli asi systém penzijního připojištění. Asi. No, tam ty pravidla se budou zhoršovat, nemyslím si, že to je úplně rozumné. Jaká jiná aktiva doporučit, tak to je těžko říct. Jo, dneska je opravdu všechno hodně nejisté. Rozhodně bych nevkládal teda peníze do nějakých fondů venku. To by nemuselo dobře dopadnout. Tam ta rizika jsou různá. Tady platí prostě co nejširší portfolium. Lze třeba přes FIO banku si pořídit nějaké menší portfolio akcí pro lidi se středním příjmem a doufat, že některá se uchovají svoji hodnotu. Lze si něco dát do tezaurovatelných věcí, což asi pro běžného smrtelníka je zlato nebo stříbro. Tam je potřeba vědět, že to množství nemůže být příliš velké, protože normální smrtelník si ho není schopen dostatečně ochránit. A lze něco mít v pozemcích, které také nebudou, protože málo který pozemek něco vynáší, jedině tehdy, když by byl v nějakém intravilánu, ale na ten většinou člověk nedosáhne. Je to velmi složité. Čím má člověk nižší příjem, tím většímu riziku jsou případná úsporová aktiva vystavena. To je pravidlo, že čím je člověk chudší, tím je i vystaven většímu riziku, že o to málo přijde. Není to pozitivní zpráva. Jediné, co je potřeba, jak si můžeme zajistit nějaký lepší klid v budoucnosti, tak je dělat všechno pro to, aby jsme měli vládu, která bude vládnout s pochopením pro potřeby národního hospodářství, s pochopením pro budoucnost naší země. To je jediné, čím si můžeme zajistit lepší budoucnost. Já jsem se kdysi o tomhletom bavil s jedním ekonomem působícím v Bruselu a současné vy ho určitě znáte, já ho tady nebudu jmenovat. A ten mi říkal, že jediné, tedy není to můj případ, já nejsem bohatý, ani potom netoužím. Tak já žiju poměrně skromně a ten můj příjem na ten můj život, který mi vyhovuje, stačí. Takže ale lidi, kteří mají našetřit nějaké větší peníze, takže nejbezpečnější je to uložení právě, jak jste říkal, ve zlatě, ve stříbře nebo drahých kamenech. No ale kde? V bankovních sejfech? Ano. Ty můžou být zavřeny, tam se spustí železná ta a bude se zkrachující banky i tady tohle, co vlastně nepatří té bance. Ona jenom tu službu ochrany dala. Se něco budu chtít odjet na Šri Lanku, no vyhlásí se, že nesmí se zlato vyvážet ze země. Má v tu chvíli nulovou hodnotu. Málo kdo ví, že když si chce koupit nějaké zlato, tak musí dát v občanku, že jo? Musí se zaevidovat, že by nefungovali ti, kteří si to poznamenávají jako typaři, nebo že by se do jejich databázy nedalo probourat. Jak ve chvíli, když mám zlato za cenu, kterou se vyplatí ukrást, tak já nejsem schopen zabezpečit svůj byt. Zakoupat ho někde v Brdech, no to taky můžu uvažovat, ale dneska kluci s minohledačkama, těma moderníma, prohledávají ty lesy všude. Jo, to zlato je sice dobrý, ale a navíc se s ním blbě plave, že jo. Neexistuje spolehlivé to aktivum. A zase to zlato není zdaleka tak likvidní, jak by si někdo myslel, že je. V nějaké složitější situaci se může ukázat, že to zlato se nedá ani dost hodně přeměnit v prostředky, za které by se dalo něco koupit. Možná na černém trhu, naturálním, něco ano. Já bych věřil třema věcem. Nebo takhle, moje obecné doporučení. Diverzifikovat portfolio. Trochu zlata, stříbra, případně paládia, proč ne? Jo? Ale vědět to jenom taková pojistná rezerva. Ano, ano. Jinak diverzifikovat portfolio. Druhá věc. Největší jistota je, a té zodpovědnosti člověka nikdo nezbaví, zajistit si, aby v zemi, ve které žije, byla funkční vláda. To je zodpovědnost, kterou člověk má. A nespoléhat na to, že se bude dočasně parazitovat na tom, že bude napomáhat lumpárnám. To není žádná jistota. To je velká nejistota.
To brzy bude docházet, já jsem zrovna dneska na to napsal takovou úvahu, já jsem to nazval docela příznačně a teď zapomínám já, jak? Jo, už mě to docvaklo a co dál? Pro spousta lidí, kteří dělají ve významných institucionálních sférách, kde realizují konec konců politiku současné vlády, tak jim to docvaklo. Oni vědí, že je to průšvih. Hmm. A teďka co mají dál dělat? Tak já jsem napsal, myslím, to má 8 bodů, takový manuál, jako co dělat. Čili musíme se aktivně starat o to, aby to, co je garantováno institucionálním systémem naší země, neselhávalo, aby ten institucionální systém fungoval a tu zodpovědnost z nás nikdo prostě nesejme. Tak to je druhá věc, jo? Diverzifikace portfolia, zodpovědnost za institucionální systém té země. Třetí věc, ještě jsem zvěděl, jo, pracovat na sobě, no prostě nejcennější jsou informace a když nejpatří mezi ty vyvolené, kteří je umí získávat insight, tak je musím umět získávat, prostě vzdělávat se i ve vysoce pokročilém věku. Teďka jsem nějak zachytil, že jeden z nejvzdělanějších lidí na naší planetě, Chomsky, má asi 95 let a pořád ještě říká rozumné věci, donedávna ještě, a možná ještě pracuje, nevím, že by tam ukončil pracovní poměr, pracuje na MIT, skvělý lingvista a podobně. Takže celoživotní vzdělání, kam chci nám dávat peníze do toho, abych věděl víc a víc. Mm-hmm. A pak do společenských kontaktů. Nesmím šetřit na tom, abych si vytvářel určité společenské kontakty, které jsou mimo jiné také zdrojem informací a v neposlední řadě, to je důležité, to jsem věděl, že jsem zapomněl. Sousedská výpomoc. Jak jsem říkal, že to zlato je obtížně přeměnitelné může být obtížně přeměnitelné v peníze. Důležité je, aby lidé ve svém sousedském okolí si vytvářeli takové vztahy, o které se mohou alespoň částečně opřít. A případně i ve firmě. Je to strašně důležité. Rodinné, sousedské a pracovní vztahy jsou obrovský kapitál, který člověku dává jistoty. A i když třeba z práce odejde do penze, tak uchovat si dobré vztahy je důležité ve firmě, která má perspektivu. Tak máme tady telefonát, tak já vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, ano, slyšíme. Můžu? Můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku a já vás zdravím, pane Kapale, zdravím pana docenta a všechny posluchače a mám otázku v rámci toho dění, toho BRICSu, se přece zákonitě musí projevit i změna v ceny zlata, protože Rusové nebo Rusko a ty satelity kolem toho BRICSu, oni si vytvoří svůj trh se zlatem a to se musí promítnout i jako v tom západním světě, takže tohle jsem chtěla slyšet. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. No, zdravím do Nejtku, už jsem tam dlouho nebyl a vzpomínám si, že s paní už jsme hovořili. Ano, ano. Nejdek je krásné město a pořád si představím jeho okolí. Myslím, že v té písničce od vodičky nepadl Nejdek, ale klidně by tam mohl být taky uvedený, kdyby se tam nějak rýmoval. Teďka k tomu BRICSu a zlatu. Ano, tam je snaha mezi těmi dominantními zeměmi, těmi nejsilnějšími, najít ekvivalent dolaru, ale ekvivalent, který by na rozdíl od dolaru byl krytý zlatem. Existuje, pokud jsem informován, určitá jednání se posouvají v tím, že by to mohla být zlatá rupie, protože zlatý rubl to Rusko nemá tak silnou pozici, zlatý juan to zase ta Čína už bude i tak dost silná, tak se jí to nechce dát, že jo. Ta Indie pořád má trochu strachu z té Číny, když je spojuje, řekněme, toho, koho se společně obávají. Takže by mohla být nějaká zlatá rupie, čili měna, která by spojovala to, že je pro všechny, navazuje na nějaké národní tradice, někoho, kdo se na tom bude, kdo patří mezi ty významné mocnosti, proč ne, rupie je krásný slovo, mně se líbí. A teď to má jediný problém. My musíme tu směnu
té rupě za zlato fakticky zrealizovat. Jo? A tam jde o to, že ta konverze rupě ve zlato, to není možné, aby se okamžitě kdokoliv požadoval jakýkoliv množství za vytištěné nebo elektronické rupě vyměnit je cash za zlato. To musí podléhat určitým pravidlům. A teď jde o to se na těch pravidlech domluvit. Ukazuje se, že to je technicky poměrně náročná věc. To krytí zlatem je důležité proto, aby to emitování rupie nebylo tištění peněz z ničeho, ale bylo jakoby hlídáno dodržováním toho ekvivalentu. A tyto otázky se teďka řeší. Já nejsem přímo specialista na tyto otázky a vím, jak jsou složité. A tyto technické otázky se řeší, protože ta potřeba obchodovat nejenom v barteru anebo přes nějakou třetí měnu, ale snažit se vytvořit systém efektivního obchodu, který bude mnohem stabilnější, tak je obrovská a ta potřeba vytěznit ten nekrytý dolar, tak na tom panuje obecná shoda. Jo? Takhle jsem to nějak asi pokusil se vysvětlit co nejpopulárněji. Tak jdeme dál. Zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové. Prosím vás, nevíte, nebo co si myslíte, o čem jednali Bruselu na večerním jednání maďarský premiér, italská premiérka, německý kancléř, francouzský prezident a šéf Evropské komise před odhlasováním finanční pomoci Ukrajině ve výši 50 miliard eur po dobu 4 let? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Já doufám, že si mezi sebou vyměnili informace, čím je každý z nich vydíraný tou současnou globální mocí. Proč každý musí podpořit naprostou lumpárnu, protože si nemůže dovolit, aby byl difamován tím, co na něho mají. Já bych jenom k tomu dodal, že i když naše média halasně psali, že Orbán musel ustoupit, tak on sice ustoupil v té pomoci té Ukrajině, protože mu šlo taky o to, aby mu nezastavili dotace Evropská unie, na které má Maďarsko právo. Ale na druhou stranu trvají pořád na tom, že nepodpoří vstup Finska do NATO. Takže tam se zřejmě jednalo obchodně, politické obchody. Já podpořím tohle, vy nepodpoříte tohle a tak dále. Já si myslím, že Viktor Orbán neudělal nic, za co by se musel před maďarským národem stydět. No tam se spíš vyhrožovalo Maďarsku tím, ano, ano, že se podnikne útok na stabilitu jeho finančního systému, protože to je typický příklad. To je podobné jako vyhodit Nord Stream. Jo? Ano. Tady se prostě Evropská unie zbavila všech svých zábran, mimo jiné formulovaných v článku A Maastrichtské smlouvy, který je prazákladem všeho. To je nejhrubější porušení toho, na čem ta Evropa stojí. A úplným výsměchem bylo to, co chtěl ministr zahraničí Irska, takže nemusí být třeba ten náš vzorem celému světu. Máme toho Irského, který říkal, že by bylo nejlépe vyloučit ze strany, teda chci říct, z Evropské unie Maďarsko, což už je úplně absurdní, že jo, ale ten Orbán ani tak necouhnul, tam došlo k něčemu jinému. Od počátku on neříká, že je proti pomoci Ukrajině, že je o způsobu financování té pomoci. Kdo ponese úvěrovou zodpovědnost? Že prostě to tak nejde, že tam pošleme peníze a ty skončí, kdo ví kde a kdo ví kdo z těch, co to rozhodují, se nabalíkuje. Že prostě to musí být tak, že když tam pošlou peníze, tak určitou musí vzniknout určitá aktiva a ta aktiva musí být splatitelná za určitých podmínek. A musí být garanti tohoto splácení. Toto požadoval Orbán, což si myslím, že je naprosto legitimní. Přece není možné říct, dejte peníze a my si s nimi uděláme, co chceme. Ono to tak fungovalo, protože to funguje, bohužel, ale on tady nabádal ke zpřísnění vztahu, že kdo chce dát někam peníze, musí za to nést nějakou odpovědnost. Tak jdeme na další otaz. Dobrý večer, pánové. Co říkáte tomu, že spoříme-li si v penzíku, po 20 letech nelze vybrat naspořenou částku leda pod pokutou a nechat si 20 let vyplácet směšnou rentu? Není to sprostá zlodějina?
Ostatní sviňány této bandy ani nekomentují. Zdravím vás, Branka T. z Brna. Ano, já jsem to taky četl nedávno, pane docente, že když si lidi tady 20, 25 let šetřili, takže oni jim nechtějí tu jejich naspořenou částku vydat a pokud na tom trvají, takže ta pokuta je poměrně velmi vysoká. Jo, teda ten poplatek za to. A chtějí, a tady otázka je, co s těmi nevybranými penězi, když ten člověk potom umře. Ne, já si myslím, že to je naopak, že to se připravuje, že to ještě není. Že prostě žádný zákon takový nebyl přijat doposud. Tam platí pravidlo jednorázového výběru. Jedná se o tom zákonu právě, ano, ano, máte pravdu, jedná se o tom. Teď tam můžu vybrat, jo? Takže a tam retroaktivita nemůže být, ten člověk tam odváděl peníze v dobré víře, no možná, že ten ústavní soud je schopen říct mi, že posvětí tuhle tu krádež, jo? Já to nevylučuji, protože ten institucionální systém tak je obsazen těmi, kteří byli dosazeni, ten nevznikl z vůle našich občanů. My se naopak musíme z podstatné části toho současného institucionálního systému bránit, nebudeme to mít jednoduché. Tím více musíme držet při sobě, tím víc musíme být kvalifikovaní. Tím více musíme připravit na to, co nás čeká a držet při sobě. O tom, jak funguje, tady jsem četl na Alternativě takový nadějný ten, že když se vyměnil Rychetský Baxou, takže snad ten ústavní soud bude fungovat tak, jak by měl, ale když se projednával ten nesmysl o té v podstatě okradení důchodců, to osekání valorizace povinné ze zákona a navíc v nesmyslně projednávaném režimu ústavní nouze časové, takže to ten ústavní soud zase potvrdil. Takže vyměnil se Rychetský za Baxu, ale nezměnil se postoj ústavního soudu, který je plně poplatný vládě. Pravdou je, že 3 ústavní soudci byli proti tomu. Což je historicky bezprecedentní. A ještě jedna věc, zpravodaj původně byl vyměněn. Ano, byl vyměněn, ano. Takže něco z hlediska ústavního soudu takové, že to by na půdě ústavního soudu takováto situace vyměnit zpravodaje před vynesením rozsudku nebyla. Verdiktu, 3 soudci proti, tak je něco, že to smrdí. Jo? Ale to svědčí o tom, jak to funguje, ale ono to přece bylo jasné, jak je ten ústavní soud ovlivňován. Vzpomínáte si, když byl navrhnutý jeden z nejslušnějších lidí, byl vyhodnocen jako právník roku, byl x let děkanem, pak byl prorektorem Univerzity Karlovy, myslím tím Gerlocha. Ano, ano, ano. Nemohla být jediná námitka, je to skvělý člověk, jo, fantastický, zodpovědný za svoji rodinu třeba a podobně. Tak toho neumožnil, aby tam byl přijatý, protože to je člověk, který by neporušil právní názor podložený, jo. A to je to, co se děje, aniž by třeba to, ta veřejnost ty detaily znala. No ale momentálně jsme v situaci v horším než okupovaná země. Ano, je to tak. Je to tak, takže v podstatě, co na to říct, jak jste to říkal už několikrát, máme to všechno ve svých rukou. Pokud budeme volit tak špatně jako v posledních 3 volbách, tak to s náma půjde jenom a jenom víc z kopce. A teď budeme mít cenou pomoc v těch volbách, že jo? Ano. Tak další, jsem říká, většina našich lidí neví, že Říp nám neříká pane. Co na to, pan Valenčí? Díky za odpověď, píše V. Šťastný z Mělníka. On je blízko toho Řípa, on je viděli z Prahy ten Říp, ale z toho Mělníka je podstatně blíž. Já to nepovažuju úplně za ideální, zrovna tak jako to, že i Blaník patří stejnému subjektu, těmi restitucemi, které si nemyslím, že byly úplně šťastné, ale nepovažuji to momentálně za ten největší problém. Zatím to ještě Církev svatá neobehnala osnatým drátem, zatím tam může kdokoliv organizovat pouť a to je, myslím, důležité. Mimo jiné, významná část
katolíků se angažuje statečně a nezištně ve prospěch naší země. Já uvedu příklad jednoho, doufám, že mu tím nespůsobím komplikace, ale třeba pan Semín byl první, kdo zahajoval ten seminář, který pořádalo SPD a vystupoval hned pod Tomio Okamurovi a měl skvělý příspěvek, kde souhlasím naprosto se vším. Jo? O čem hovořil ve stručnosti? O ochraně národních zájmů a zabrousil i kvalifikovaně do ekonomiky a kritizoval Brusel, takže jako to bylo velmi dobré vystoupení a myslím si, že by nás tyhle věci neměly rozdělovat a podstatná část katolické církve je aktivní součástí toho hledání cesty odporu a nápravy efektivní. Včetně, teď se na mě možná třeba Lenka Procházková bude zlobit, že jo? My jsme se o tom několikrát bavili, že na které si nejvíc vážím, teda po své manželce pochopitelně a po naší paní rektorce, tak ona nemá ho ráda, ale já si myslím, že v současné době hraje velmi pozitivní roli i kardinál Duka. On hraje podobnou roli jako ve své době kardinál Beran. A my jsme neměli v našich dějinách zase tolik představitelů nebo významných osobností v čele nebo ve významných pozicích v katolické církvi. A dneska máme, jo? Ten kardinál Duka je podle mě dost významná osoba. Takže, taky jim se svými postoji stojí, je pěkně jim pije krev kardinál Duka. No i samozřejmě proti němu jsou obrovské útoky a jako on by se do toho nemusel vůbec už dneska pouštět, no, protože o něho je postaráno, ale on to dělá ze svého přesvědčení a já si myslím, že to není náhodou, že pro mě, jak asi všichni vědí, nejsem věřící, dokonce jsem teďka slyšel jeden vtip, ale myslím si, že neuráží věřící, pak ho řeknu, je to nádherný vtip, tak já se domnívám, že prostě ta role katolické církve dneska je spíše pozitivní. A teď nemyslím třeba toho, o kom jsme mluvili, nebo to, ale je tam podstatná část lidí, která je, a to tak tomu nebylo často v dějinách našeho národa, která hájí národní zájmy a uvažuje o budoucnosti naší země v kontextu středounijním a já to považuji za významné. A jestli můžu jeden teda vtip? Ano, jako? Ano. Můžu, jo? Povídejte. Asi ho nikdo nezná z těch posluchačů. Jak jde ta brontosauří rodinka? Ne, tak to neznám. A malej brontosauřík se ptá, maminko, existuje Bůh? A brontosauřice mu říká, ještě ne, synáčku. Ano, ještě ne. Přesně tak. Takový decen. Já doufám, že jsem nikoho neurazil, on to má více výkladů a žádný z nich není nějak to, ale myslím si, že to je aspoň dává podnět k přemýšlení. Ano, jsme přesně měli. Tak. Je to dobrý. No víte, když jste tohle říkal, tak já jsem si vzpomněl na výklad víry Bolka Polívky v tom filmu, skvělém filmu. Jo, já jsem Chytilové. Tu vašu taky nikdy neviděl. To je dobrý. Ano. Tak toto je mnohem, teda bych řekl, lepší. A musel jsem zase trošku vyvážit takovou tu propagaci té katolické církve, že jo? Ale je potřeba si uvědomit za prvé, že i mistr Jan Hus byl členem katolické církve a bezmez něj věřil. Za druhé, když tady byl poslední návštěva papeže, tady byla Benedikta 17. Ratzingera, to jméno Ratzinger samo o sobě něco říká. Mně byl to nejsympatičtější papež, protože tady dojednal, a to se třeba málo ví, že on potvrdil kompaktáta. Čili jednak to, že kališníci jsou součástí katolické církve a že přijímání pod obojí vína teda není v rozporu s katolickou církví, tož v tom symbolickém světě má dost velký význam. A to byl papež, který nesmírně zajímavým způsobem
realizoval tu svoji kariéru a který ještě den před smrtí měl sloužil mši a měl, jako, kterou uváděl. To byla nesmírně zajímavá osoba. Takže víte, ten svět se dneska dostal do takové situace, že ta spojenectví vznikají v pestrém portfoliu a je to potřeba umět sjednocovat, protože ti lidé, kteří pochopili, o co jde, mohou mít různé vyznání, být z různých společenských vrstev, mít různé pozice v institucionálních systémech, ale musí je spojovat jedno, aby se ty problémy vyřešily. U té katolické církve tam je problém ten papež František. Protože ten, ale to je jejich problém, jo. Ano, tom, ale to je problém nejenom jejich. Není to náš problém, je to problém katolíků. Tím víc budu církve vážit, jo? Jo, já si nemůžu vážit katolických kněží, kteří podporují papeže, který jasně, já jsem ovlíněný biskupskými biskupy, teda biskupskými, byzantskými biskupy, kteří tady na něj vydali anatému. Ale on v podstatě podporuje zničení křesťanství, protože tvrdí, že stejně tak muslimská víra a jako východoazijské víry mají stejnou úroveň, což plně odporuje veškerým církevním dogmatům 2000 let starým. Jo. No ale třeba toto je jedna z věcí, která potom zase v těch svých důsledcích, které mají velmi pragmatickou podobu. Snaha zamlžit, překryt to, že nakonec to, kdo co může ovlivnit, je dáno jeho majetkovou pozicí, tak je snaha překrývat tím, aby chudáci, ti, kteří mají jináčí orientaci z těch 90 nebo kolik jich je, aby ti jejich prapředci byli odvezeni z Afriky a tak dále, tak aby jim bylo všechno vráceno, aby byli rehabilitováni. To je přece snaha zastřít elementární věc. No jistě. Že ti, co mají prachy, diktují tomuhle světu. A teďka v tomto třeba část katolické církve, která je proti tomu, co považuje za nepřirozené, tak se stává spojenci, i když třeba, kdyby jim někdo sáhl na valorizace jejich příjmu z peněžního odškodnění v rámci restitucí, tak by asi také nestal nelibě, že jo? Ale možná, že nemá smysl tu otázku dneska otvírat, jo? Je to na další dobu. To je složitější. Teďka je potřeba vytvářet širokou koalici, protože z hlediska přežití vůči tomu, k čemu tady došlo, k tomu excesu u nás, kvůli tomu, že se tady dostala takováto vláda, že bude pokus o nějaký její remake, ten bývá zpravidla horší než ten původní film, takže tomu je potřeba zabránit. Tak další dotaz tady máme. Dobrý večer, pánové. Mohu se zeptat pana hosta, kolik odhaduje procent obyvatel, že přijde k eurovolbám? Děkuji za odpověď. Michal, 62. No, 62 to byl jeho odhad. Ne, to je jeho značka, Michal 62. Ale myslím, že se trefil, jo, kdybych měl dát odhad, tak bych řekl 62, jo, to je jako s těma knedlíkama v tom filmu Marečku, podejte mi pero, knedlíku 5, matematika 4. Jo, to 62, to je asi takovej odhad. Čili malinko zvýšené oproti minulým. Já bych si přál těch 68 až 72. A to je v tom můžeme opravdu hodně udělat. A ta procenta navíc mohou vzniknout z řad těch, kteří nedocenují ty eurovolby. Ti, kteří vědí, čemu ty eurovolby slouží, kteří jsou pod vlivem těch vlivových sítí, kteří dostali instrukci, tak těch je dost. Tam už oni ten počet nezvýší. Jediná šance, jak těch volbách uspět, aby se tam dostalo třeba co nejvíce členů SPD, aby tam třeba nebyla ta Kateřina Samotná, třeba aby se tam dostal i ten Luboš Zaorálek, když na věc přijde, i když sociální demokracie nedělá úplně optimální politiku, tak aby třeba to ANO tam mělo dostatečný počet zástupců, když víme, že se z ní někdy rekrutují ty jourové,
To je důležité. Jo? Důležité, kolik těch lidí přijde. No a já se právě obávám, protože žiju na vesnici a když se s těmi známými takhle okolo bavím, z těch teďka v uvozovkách venkovanů, tak oni říkají, že vůbec k těm eurovolbám nepůjdou, protože to je stejně na nic. Stejně si to rozhodnou v tom Bruselu, co bych se tam opravdu obtěžoval. Ano, tak já z toho důvodu, pane docente, já se bojím. Věci a můžete se na mě odvolat. Za prvé, ať si poslechnou tento pořád a za druhé, že by, a teď to řeknu velmi slušně, by zasloužili nakopat do rici za tenhle názor. No a jejich hodně. Jejich hodně. Já bych si taky přál, aby tam přišlo co nejvíc. A říkáme to pořád, že tyhle ty volby jsou velmi důležité. A hlavně, tady SPD má velmi kvalitní, na rozdíl od minulého kandidátky, tak má velmi kvalitní kandidáty, ale nejenom má na prvních 5-6 místech. Protože jedničkou je Petr Mach, dvojkou je skvělý Ivan David, trojkou je Kateřina, jak se jmenuje ta, Majerová, nebo jak se, Zuzana Majerová, předsedkyně Trikolory, pak je tam pražský zastupitel, vědec, dvojnásobný doktor, pan Milan Urban, skvělý, taky tu nás vystupuje a mám takový dojem, že ten, je tam i Jirka Kobza, který ho budu oslouvat na příští týden. Takže tam opravdu by bylo dobré, aby se jich tam dostalo co nejvíc. Pane docente, hlavně proto, podle Ivana Davida, že Evropský parlament je rozdělen do frakcí. A každá frakce má určité normy po přijímání nových členů. Takže ti, kteří se tam budou hlásit a nejsou členy z partaje, která je součástí nějaké té frakce, tak nemají šanci nic dosáhnout. A ta frakce ID, kterou jejímž členem je SPD, by měla získat po celé Evropě z těch vlasteneckých stran co nejvíc mandátů, aby dosáhli onoho počtu blokační menšiny. No, já ještě to řeknu těm venkovanům, těm vašim, já nevěřím, že jich je tolik. Ti venkované nejsou zase tak omezení, ale jim je potřeba říct, každý europoslanec, a jak jste četl tu kandidátku, to jsou lidé kvalifikovaní, kteří budou objíždět před normálními těmi hlavními volbami, budou objíždět, jo, to budou pracovat pro to, aby to hnutí odporu získalo co nejvíce hlasů. Takže teď mají voliči možnost jim vytvořit startovní podmínky. Jo? Já nemusím věřit v budoucnost Evropské unie třeba, jo? Ale já doufám teda, že se možná podaří ty problémy uvnitř řešit a že tahle zkrachovalá garnitura, která tu Evropskou unii řídí, dneska odejde jako ta naše, tak i tam a Evropská unie dostane ještě druhou šanci, ale to není důležité. Důležité je, že kdokoliv se dostane za SPD a další strany, a fandím i ty katce, konečný teda, tak bude objíždět republiku před těma hlavníma volbama. Sehraje tam obrovskou roli, protože objíždění z pozice europoslance je strašně významné. Takže to je důležité, aby tam každá ta strana měla co nejvíce kandidátů, takže aspoň toto by mělo dojít těm lidem, kteří říkají, že evropské volby nezajímají. Tak já bych toto považoval za radu těm posluchačům, kteří žijí na venkově a baví se s lidmi, kteří nechtějí jít k volbám, aby je takto přesvědčovali. A jako závěrečná slova, pane docente, dnešního pořadu, protože čas se naplnil. Takže díky moc, že jste si na nás udělal čas, až zase se situace vyvine, že si budeme mít o čem povídat, tak se zase ozvu, ano? Já moc děkuji a děkuji všem, kteří vydrželi poslouchat, nebo kteří aspoň poslouchali chvíli. Určitě budeme svědky dramatických událostí a rád se zúčastním diskuze k těmto událostem. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, zítra ve středu budeme tady mít úplně opačný typ pořadu.
bude tady bezpečnostní expert Jan Skalický a budeme se bavit o tom, co nám tady hrozí tím geopolitickým vývojem nejenom v Evropě, ale vůbec ve světě, jaká bezpečnostní rizika se na nás valí. Takže to bude zítra od 19 hodin s panem Janem Skalickým. A já se s vámi pro dnešek také loučím a přeji vám krásnou dobrou noc.